Nás tady bude čekat první semifinálový duel Národní StarCraft ligy Asus NSL, v něm se střetne Rikitan a Predy a hráči teď budou škrtat mapy, takže Predy jako první. Tak já škrtnu Blistering Sands. Dobře, a Rikitan? Já škrtám Scrap Station. Dobře, takže ke strojům přátelé a jdeme na to. Vidět, že Rikitan se opravdu rozhodl jít do zasížovaných tanků, ovšem tam je obrovská damage, ty tanky padají, Predy nakonec dokázal se vypořádat s tímto pushem. Devil jde na push, teď tam bude důležité, jak tam zamikruje Tebis, bojuje tam se svým kolosem, který má opravdu minimální počet hitpointů, nakonec unikl z 9 a snaží se tam díky pomoci Gateway Unit a jednou Immortálovi vyhnat tu zerskou armádu. Tady už jde asi finální push, spousta high templářů, Blindstalk, Shizzy, Lati. A tady teďka jsem si nevšiml tady. Broodlordi jsou venku, ale padají na ně stormy a nevypadá to, že by to mohli ubránit. Devil se rozhodl, že zaútočí a tohle vypadá velmi zajímavé. Ten Archon tam padl a teď je tam spoustu roachů, hider a pomalu, ale jistě se zdá, že se Devil prokousává k vyrovnání na 1-1. A ty Blesky, Blesky trošku minuli, další trošku minuty, ale udělal nějakou damage a teďka pěkný kajtování od Predyho. Tak teď to nevypadá pro tebe se příliš dobře, uvidíme, zdali se Predy mu podaří na Xel'Naga Caverns prorazit protoskou defenzivu po třetí a vyhrát tak finále Národní StarCraft ligy Asus NSL 3-0. Za chvíli toho budeme svědky, vidíme tam Point Defense drony a armáda, která tam teď hájí teranské barvy, se tam stará o to, že protosové padají opravdu jeden za druhým, ti stalkři jsou vyprovázeni, marodři společně s mareňáky nastimovaní tam dělají obrovský kus práce a Tebis už zvedá ruce, nemůžu mu teď odezírat zertu, ale každopádně píše good game. Dámy a pánové, Predy se stává prvním vítězem turnaje Národní StarCraft ligy Asus NSL, když poráží Tebise ve třech mapách celkem hladce 3-0. Tak čaute, mějte se všichni.